My jsme tady dneska udělali docela solidní zápas. Bohužel nemáme žádný body, ale Kladno bylo o ten kousíček lepší. My jsme přežili první třetinu, kde to mohlo být 5-0. Dostali jsme se do hry tomu volem na 1-1, ale Kladno bylo o kousek lepší, tak ty tři body si zasloužit. Já si nemyslím, že první třetina měla být 5-0, ale tak 3 určitě. Bohužel, jak to bývá, sami jsme si říkali, jestli jsme něco neurazili, protože pak tu druhou třetinu jsme nehráli moc dobře a dostali jsme na 1-1. A museli jsme hodně bojovat, aby jsme to tu třetí třetinu zvrátili. Musím soupeře pochválit, hráli velice dobře a ještě bych chtěl pochválit naše fanoušky, tady ten kotel, protože nás neúnavně povzbuzovali a tlačili nás k tomu vítězství. Zdejka ze sportu na pana Kupeckýho hrál Tomáš Kavedle, první zápas po návratu, hrál hodně. Jaký si další máte plány, bude hodně vytěžovaný každý zápas, nebo řekne si on sám, nebo vy ho třeba budete chtít krotit, aby nehrál tolik, nebo jaký jsme na to plány? Ne, on sám, před zápasem jsem se s ním o tom bavil, protože střídám beky a on sám mi řekl, že hrál 4 zápasy a že uvidí, co to s ním udělá. Samozřejmě budeme ho vytěžovat v těch závěrech a v důležitých věcech hodně a to, jak předpokládám, že se bude čím dál tím cítit líp a líp a bude hrát víc a víc. Bude mít víc a víc času na ledě. A jaký je to se vrátit teda i v pozici ne hráče, ale trenéra po x letech do Kladna? Kladnem je to takový, že zůstal jsem tady, pořád tady žiju, takže je to takový rivalita, ale my jsme se na to připravili jako na každý jiný zápas. Já, že jsem tam nastoupil ten první zápas, to spíš byla pro té hráčů, že jsem tam vlastně já po první, taková ta euforie. My jsme u nás pustí mohli prohrát, tam Kladno nedal jasnou přesu 5-3, měli 2 minuty a my jsme měli štěstí a vyhráli jsme. No. A to bylo jako každý jiný zápas.